jediná čistě kouzelnická vesnice v Británii, se nachází nedaleko školy čar a kouzel v Bradavicích. Vznik prasinek se datuje přibližně do stejného období jako vznik nedalekého hradu. Za jejich zakladatele je považován Hengist Zálesák, jehož portrét nalezneme i na kartičkách, které jsou přikládány k čokoládovým žabkám. Prasinky jsou velmi oblíbené téměř u všech studentů Bradavic. Je to totiž jediné místo, kam se mimo hrad a školní pozemky mohou podívat i mimo prázdniny. Vesnice je tak příjemnou změnou oproti víkendovému poflakování po pozemcích nebo válení ve společenské místnosti své koleje. Na to si studenti sice musí počkat až do třetího ročníku, před kterým jim rodiče a poručníci mohou podepsat povolení pro občasné víkendové cestování. Čekání se ale rozhodně vyplatí. Prasinky totiž nabízejí mnoho zajímavých obchodů a jiných míst, které každý mladý kouzelník velmi rád vidí. Co všechno tato kouzelnická vesnice ukrývá, to bude dnešním tématem Potrovy hodinky. Ještě než se pustíme do videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál. Stejně tak děkuji všem, co od posledního videa podpořili kanál pomocí tlačítka Super díky. Pokud se vám video líbí, budu moc rád, když mu dáte like, a pokud se vám líbí tvorba tohoto kanálu, rozhodně nezapomeňte na odběr. Na úvod chci ještě zmínit, že výčet míst je vytvořen na základě seznamu, který se vyskytuje v popisku videa. Jsou zde uvedena i některá místa, která se neobjevila ve filmu, ba dokonce jsem je při researchi nenašel v knihách. Ale možná jsem jen špatně hledal. Je možné, že pocházejí z her nebo jiných doplňujících titulů, a jelikož nevidím důvod, proč by takové obchody nemohly existovat, tak je zmíním i v tomto videu. Zároveň chci upozornit, že v tomto videu nemám za cíl popsat historii určitých míst. Třeba takový hostinec u Tří košťat by mohl být tématem možná i na samostatné video. Jde prostě jen o to vyjmenovat a popsat všechny možné budovy, které se v Prasinkách nacházejí. Kouzelnické gala oblečení. Jde o jednu z poboček sítě prodejen kvalitního kouzelnického oblečení. A zřejmě se společnosti daří, jelikož měla reklamu i na mistrovství světa ve Fanfarpálu, které navštívil i Harry. Text tehdy zněl: kouzelnické gala oblečení, Londýn, Paříž, Prasinky. Zřejmě zde nakupují jen ti majetnější kouzelníci a koupíme zde nějaký opravdu luxusní hábit. Jaký sortiment se tam přesně nachází, ale úplně nevíme. Kerry Dvenova prodejna kotlíku. Právě to je jedno z těch míst, o kterých jsem před chvílí mluvil. Kotlíky jsou ale potřeba v každé domácnosti, tak proč by se neprodávaly i v Prasinkách? U Gina v láhvi. Obchod s kouzelnými nástroji a pomůckami. Můžete zde koupit například lotroskop nebo pamatováčka. Právě kolem tohoto obchodu vedla cesta k jeskyni, ve které se Harry během čtvrtého ročníku setkal se Siriusem. Později se v této jeskyni skrýval i Hagrid s trápem. Medový ráj. Tuto cukrárnu prostě musí navštívit každý milovník sladkostí. Možná se jedná o vůbec nejlepší takovou prodejnu v Británii. Nabízí nepřeberné množství různých druhů bonbonů, čokolády, lízátek, zákusku, no prostě všeho sladkého, co si dokážete představit. Samozřejmě jsou takové dobroty obohaceny o různé kouzelné efekty, podle kterých také můžete zúžit svůj výběr. Ve sklepě tohoto obchodu je navíc vchod do tajné chodby, kterou je možné projít až do Bradavického hradu. Díky tomu je to první obchod v Prasinkách, který Harry kdy navštívil, když tudy šel během třetího dílu. Dost možná by ale právě tam zamířil, i kdyby měl povolení podepsané. Naproti Medového ráje se přímo nachází další provozovna, konkrétně holičství. Písařské brky všeho druhu. Prodejna zaměřená na psací potřeby. Stejně jako psací pera, i brky si kouzelníci vybírají podle vzhledu, velikostí a dalších vlastností. Obzvláště když vědí, že je budou používat denně. Přikoupit můžete samozřejmě inkoust, pergamen či další potřeby, které by odpovídaly mudlovským papírnictvím. Obchod s hudebninami. Tento obchod si já vybavuju především z LEGO verze Harryho Pottera a je dost možné, že nějakou kouzelnickou trumpetu tam koupíte, nicméně ve filmu se tento obchod také neobjevil. Taškářovy žertovné předměty neboli u taškáře. Tento obchod byl u studentů rovněž velmi oblíbený, taková výslijová dvojčata v něm utratila velkou část svého kapesného. Sortiment žertovních předmětů zde byl totiž poměrně rozsáhlý, a tak si každý mohl pořídit nějakou tu zajímavou rošťárnu, kterou by mohl narušit třeba jinak velmi klidnou hodinu dějin čar a kouzel. Právě zde bylo možné koupit legendární bomby hnojůvky, jejich špach zná každý, kdo kdy procházel po chodbách školy o přestávkách. Nutno říct, že i zde Fred a George nazbírali mnoho inspirace k vytvoření svého obchodu jménem Kratochvilné kouzelnické kejkle. Vlakové nádraží. Právě sem dorazí expres Londýna se studenty, nebo je ze školy odveze.
Nádraží není přímo ve vesnici a je od ní poměrně vzdálené, nicméně místopisně se řadí ještě do oblasti Prasinek. Jeho umístění je takové i díky tomu, že bylo vybudováno až poměrně dlouho po vzniku vesnice a její obyvatelé pochopitelně nechtěli být přímo obtěžováni vlakem, kolejemi a vlastně i hordou studentů, kteří se sem už i tak navalí o víkendech. Hospoda u Tří košťat. Jde nepochybně o jednu z nejnavštěvovanějších budov. Madame Rosemerta totiž nabízí mnoho různých nápojů, od odvaru z chejru přes brusinkový rum až po máslový ležák či medovinu. Kromě toho se v hostinci dobře najíte, odpočinete si ve světle krbu a následně se můžete přesunout i do ubytování nad ním. Obecně se věří, že tento hostinec je ve vesnici už od jejího založení a také celou dobu v provozu. Kavárna Madame Pacinkové. Tato malá útulná kavárnička je oblíbeným místem zamilovaných bradavických párů a tvoří tedy hlavní sortu zákazníků. Místo praská ve švech především o Valentínu, což zjistil i Harry, když jej navštívil společně s Cho Changovou. Rande ale nevyšlo úplně podle jeho představ a Cho se schůzky utekla. Kdo ví, jestli po tomto momentu Harry ještě někdy do této kavárny zavítal. Pobočka Sdružení kouzelnických rozhlasových stanic. Tato síť zajišťuje rádiové přenosy po celé Británii. Z pochopitelných důvodů má tedy stanice po celé zemi a i v Prasinkách. Hospoda u Prasečí hlavy. Taková ta putika, která většinou nechybí v žádném městě ani vesnici. Nic hezkého, ale pivo či máslový ležák si tam dáte a je tam celkem lacino. Jak víme, provozuje ji Aberforth Brumbál, bratr Albuse. Do hospody vede i tajná chodba z Bradavic, která ústí za obrazem Ariany Brumbálové, zemřelé sestry majitele i ředitele školy. K chodbě můžeme ale říct, že si nejsem úplně jistý, jestli existovala vždy, nebo jestli se objevila až v průběhu druhé kouzelnické války. Jinak se v hostinci staly důležité věci. Byla v něm vyřčena věštba, která ovlivnila životy mnoha lidí, především pak Harryho Pottera. A také zde pochopitelně probíhala i první zkuska Brumbálovy armády. V prvním díle v něm taky Hagrid získal dračí vejce od nějakého neznámého muže v kápi. Pošta. Místní sovní služba má pochopitelně v Prasinkách pobočku. Zde si můžete vypůjčit sovu a za poplatek poslat přátelům, rodině či známým dopis nebo balíček. Chroptící chýše. Tento dům na kraji vesnice byl označován za jeden z nejstrašidelnějších v Británii. Dříve se z něj pravidelně ozývaly různé skřeky a zvuky, které obyvatele děsily. Ve skutečnosti byla ale budova vytvořena jako útočiště pro Remuse Lupina, který jako zřejmě první vlkodlak studoval v Bradavicích. Byla vytvořena tajná chodba pod vrbou mlátivou, kterou se před přeměnou Lupin do chýše dostal a mohl se tam přeměnit. Nemohl ublížit nikomu, jen sobě. Nakonec však tyto přeměny nemusel díky svým přátelům trávit sám, ale ve společnosti třech zvířat, lépe řečeno zvěromágů. Po jeho odchodu ze školy už však dům zůstal tichý. Legendy ale putovaly dál. V budoucnu chodbou pak prošel i Harry, když se v chýši pokoušel najít svého kamaráda, kterého tam otál Sirius Black přeměněný ve psa. Jako skrýži během bitvy o Bradavice využil i Lord Voldemort a právě v ní zabil pomocí Nagíny Severuse Snape'a. Já doufám, že se vám dnešní video, které se pokusilo tak nějak vyjmenovat všechno možné, co se objevuje ve vesnici Prasinky, líbilo a pokud ano, budu velmi rád, když videu dáte like a případně i odběr, jak jsem to vzpomínal na začátku. Rozhodně mi můžete do komentářů napsat, kam byste se v Prasinkách chtěli podívat vy a co vás na vesnici nejvíce láká. Také budu velmi rád, když mi dáte nějaký nápad na budoucí videa, tvorbu a tak dále, velmi často se inspiruji právě vašimi nápady. Teď už nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Kdo je mistrem fanfrpálu? Ten má věčnou slávu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.